Zdarec ranec, dámy a pánové, zdraví vás váš oblíbený hnusák Petr, neboli také Peťan Games, a.k.a. PTNGMS, nadaný hráč her, budoucí alkoholik a taky kokot z Jižní Moravy. Je tomu tak? Vítejte u dalšího legračního videa, dneska asi po dvou měsících konečně u trojitých horůrků, možná i čtvrtých. Uvidíme, jak kvalitní budou následující tři hry a potom tam třeba přisolíme nějakou čtvrtou, kdyby toho bylo málo. Každopádně ze začátku hnedka víte, co máte dělat. Hit the like button, posléze napsat nějaký malebný komentář, ať už smysluplný nebo random, a taktéž nějaké to sledování na mém Instagramu, pokud chcete vidět pár okamžiků z mého osobního života. Teď už se ale pojďme podívat na první hru z našeho herního seznamu, která nese název Night of Carnage, neboli Noc krveprolití. We're not safe anymore. Now we live in fear. I'm talking about the killer on the loose. The police still don't have any clues about his identity. Known as Carnage, as it melts the faces of its victims with acid and then slices their bodies using a machete. Any information, please call the police immediately. Thanks, Hayden. This is the time to be careful. Don't trust anyone stranger. Don't be alone on the street at night. Keep the doors of your house locked. God have mercy on us. This was the nightly paper. I'm Thales. Thank you and good night. Takže, jak jste sami slyšeli, na útěku je smrdutý vrah, který tady prolil krev už několika obětí. A tohle vypadá na naši maminu, která má face tats. Mamo, ty se nechala potetovat dneska, nebo to jsou vlasy, to vypadá spíš jak vlasy, no. Jdeme se podívat, nejspíš do naše izbičky dětské, nebo je nám teprve 13 let. Tady chrápe mama, sama. Tatu nemáme. A toto je můj pokoj. A tady máme upoutávku na Poop Killera čtverku. Toho jsme nedávno hráli na Twitchi. Bohužel je to velice senzitivní, explicitní content, který by mě na mém YouTube kanále neprošel. Takže kdo nebyl na Twitchi, bohužel si teďka zakřičí, že přišel o čtvrtý dílec. Mami, můžu se dívat na televizor? Už je velice pozdě, Adame, bude lépe, když půjdeš spáti. Dobře, já jdu. No dívej se, jak jsme pěkně vychovaní. Takto vychovaný jsem já za mladá nebyl, to já jsem se vždycky chtěl dívat na Tele-Tele, nebo South Park, po případě Peříčko. Peříčko byl krásný pořad, jo. Ten nový soused je velice divný, nevím, co tady venku postává, vypadá jak socha, můžu se konečně podívat binokulárama, no můžeme. Stojí tam. Vypadá, kdybych chcel, ale nedržel se u toho za péro. Je to divné, ale lepší půjde, když půjdeme spát. Je to tak. Tak, dobrou noc. Ulehneme pod plagiát Poop Killera 4. Každopádně Vínoci je sponzor pořadu, PTNGM se slevový kód, pokud budete objednávat. A k Vánocům budou opět nějaké etikety a pohárky. Stay tuned. A je to tady. Už se vraždí. Slyšel jsem výkřik. Mám taký dojem. Aha, a venku už je krev. Venku už je krve prolití. Ale cením, že si počkal, až začne pršet, aby se to rychle smilo do rána. Podívej se, už nese nějakou mrtvolu nebo torzo. Nemá ruky, nohy, nic. Jo, náš soused je ten zabiják. Zdá se to tak. Kam zmizel?
Asi si lehl pod tu dodávku, aby na něho nepršelo. Ty kriple! Mama! Mama! Mama, já lekl jsem se. No to i není už! Ty vole, snadně nezajebal mamu. Ten mamut. Už je pryč, už je pryč. No tak počkej, podíváme se. Jo, ona tady chrápe. Tady chrápe, ani se nepřikryla! Chrápeš v oblečení, v botech, ty prase! Mami, stávej! Soused, viděl jsem souseda, jak se tam jebe s nějakým tělem. Ale Adame, zase tahle story? Já ho znám a vím, že to je dobrý pán. Měl bys jít zpátky do své postýlky. Dobře, mami. Jak se říká, poslouchej jen Hektora a svoji mámu, takže Hektor nám zde bohužel z kazeťáku nehraje. Je tam nějaký Poop Killery, vole, song. Takže posloucháme svoji mámu. Na zdraví, zmrdi! Dobré ráno, takové lehce ponuré ráno. Sice nám tam škovránky zpívají, ale vypadá to, kdyby mělo doletět tornádo nebo písečná bouře. Mama je důle. Tady máme co ještě? Knihovničku, jo? Takovou pěknou slušivu. Pěkné, pěkné to máte urobené. Dobré ráno, můj synu! Ahoj, Adame, můžeme být kamarádi. Ale já chci, abyste odešel a nechal nás na pokoji. Ty křivohube, nebuď hrubý. Náš soused potřebuje nějaký plásek na spaní dneska večer, takže jdi ven a uklid listí, něco takového. Takže on nás jako bude chrápat, jo, tady tento křivák teďka, vole. To mi chceš říct, mámo, že budeš dneska roztahovat ty stehniska. Dejte mu hnusákovi. Dobrý nápad, tak si to užij. Já jdu uklízet listí. To je zase, co za lidi, kámo? Co čumíte, zmrdi? Se drží kolem krku, vole. Krkolomní sousedé. Díváte se, jak uklízám? Tak. Je to. Co čumíš furt? Co to je zase za film? Nějaké americké psycho. Nebo Scooby-Doo. Vidláci. Dášenka! Tak to je jenom večerníček, pičo. Já jdu hrát na počítači, jestli nějaký mám. Tady toto vypadá jak Venušiny koule, vole. To zábradlí, jako, co to je za zábradlí? Jak tady potom to můžeš slajdovat? Proč potřebuje chrápat tady? Určitě se o něco pokusí. Co já vím. Vedle nic. Jdeme se podívat důle, jestli se ještě dívají na tu televizi, nebo tady spolu souložíte, vole, to snad ne. To bych ani nechtěl vidět. Mami? Mami? Jeli někam autem? Do Mekáče? A beze mě? Nikdo nikde, vole, ta dodávka tam furt stojí, naše auto taky. Tady máme srp a kladivo. Tak nevím, vole, co po mně chcete. Ale má tu dobrou atmosféru, tady toto. Tenhle titul od 616 Games. Můžu se jít podívat až k tomu autu? Asi ne. Zas tak vymakané to není, tahle hra. Tak co teda, vole? A už jdou. Už jdou! Jsou oni, ne? No, kdo jiný by to byl? Ne, mami, kam to, co to děláte, kam to jdete? Na vycházku. Bez paraplíčka. Jestli ublížíme mámě, slibuju, že ho zabiju.
je ti jenom 13, takže nevím úplně, jak by se ti to podařilo, ale uvidíme. Necháme se překvapit, jak se vyvine tenhle příběh. Už se to děje. Mami, potřebuji zavolat policajty. Máme tady někde telefon? Máme. Volej! Centrální policie, co je váš problém, co potřebujete? Pane policajt, já potřebuju pomoc. Soused je uprchlý vrah. A je teďka s mojou mamou. Jo, v pohodě, tak vytrekujeme adresu a hnedka tam někoho pošleme do prdele, Tome! Co teď? Má mě pod postel? Asi ne. Ale my tady máme skovku. Nechceš? Kurva, však nás jde zabít, ty debile. Ani lampiony nejdu aktivovat. Lampiony jsou zasnuté. Pane policajt, jste tady správně? Uprchlý vrah na svobodě? Hello? Ale dělej! Co to máš na hlavě, ty kokote moudrý klobouk? Tak tobě dobré jebe. Na tu gebulu policejní. My máme na hlavě modrý klobouk. Moudrý klobouk. Nebo je to hovno, co já vím. Uklidni se, chlapče, a řekni mi, co se stalo. Dobrá maska. Mascarpone. Už jde pro nás. Nebo pro policajta. Nevím, vole, jde strašně pomalu, kurva, takhle pomalu se žádní vrahové nikdy nepohybovali. A je to. Zabil policajta! Je tam ještě? O ne. Už leze do vnitřku. Vypadá to, že ten rachot přichází z garáže. Kamo, tam klepal maminu hlavu na to okno. Tak teďka už se definitivně můžeme skovat do té almary, nebo ne? Jo! Jsme tam. Ale jednu výhodu to má. Když je mama mrtvá, můžeme se neomezeně dívat na televizor. Akorát nevím, kdo bude platit účty za elektřinu, ale to se určitě nějak vyřeší. Nechoď sem, kámo. Tady nikdo není, přece. Mikrofon to nesnímá, takže je to v pohodě. Odejdi. Myslím si, že už je pryč. No, není! Hňupe! Tak, a co teďka si máme vybrat? Nakopat asasínové koule, anebo vyskočit z okna? Je nám 13. Ale měli bychom pomstit smrt naší mámy. Kopeme koule! Hodně dobrý. A teďka ty koule, prosím. Jo. To muselo strašně bolet takovouhle rychlostí. Hotovo? Tak fajn, tohle byla první hra dnešní trojité nálože. Lehce hororová, lehce komediální horázu. A my se jdeme podívat na gamesku číslo 2. Další hororová hra nese název Dveře, které nemůžeš otevřít. Nikdy! Je to zakázané. Jste dcera, která se stará o nemocného starého muže. Založeno na true story. OK. No ale tak to vypadá na dobrou oplzlinu. Fuj, co to je jako? To je ten starý muž, o kterého se staráme. A proč se kupe v asfaltu ten debil?
Pane, proč se koupete v asfaltové lázni? Všechno je v pohodě, tatio, to je náš tata. Tata asfalták, jak to jde? Táto. Včera jsem měl zase ten divný sen. Nějaká věc se objevila a řekla, že mě vyléčí, tak jsem souhlasil. A jo, on je nějaký už špatný, vole, tak proto se kupe. Co tak rychle? Co to je, vole, co to je za humusárnu, podívej se na to. Normálně, vole, osrané kachličky. Tata, vole, nemohoucí, kupe se tady, vole, v asfaltové lázničce. Někdo nám klepe na dveře. A ještě k tomu máme Nokia 3050, nebo 3310 to byla. Tak to jo. Resetuj lightbox někde, vole, na flooru. Tak jo, jdeme na flooru. Resetovat lightbox. Co to, kurva? Jožišma, já to tady radši nechci ani ukazovat. Velice explicitní opět. Hauko! Tam je, ne, tam už někdo je, hnedka takto! Proč je všecko tak oplzlé a nechutně, vole? Bude tam nějaká lampa, nebo tam někdo stojí, vole. Nechoď tam! Fuj! To se posral třeba. Volavé srdíčko v trnech, nebo v čem to? Ježi, nebo v plamenech, vole, počítač 486. Prsíčka. Toto si jednou nechám vytetovat. Jo, tak to rozhodně si nebudou o tobě spolužáci myslet, že jsi nějaká krava šílená. Tam někdo stojí. Ne, to je jenom blbá kachlička, že tam byly něčí boty. Fuj, kde to jsme, vole, to je horší než ve 3 ráno, když se jdeš vysrat v klubu, vole, v nějakém pražském nebo brněnském. No i v Hodonínském to tak vypadalo. Teďka už jsou tady všechny zrušené, takže bohužel tady už není kam jít. Můžeš tak do Jambarajany, ty pičo. Kde je ten můj pes? Oj. Tady ten elektrický box má problémy, potřebuje 3 různé loady, aby začalo znovu operovat. Jo, chápu. První je 21 kW, 38 kW, 21 kW. A tam nám chybí poslední číslo, ale tak to si samozřejmě vylučovací metodou dokážeme zjistit, nebo jsme profesionální youtubeři a řešiči herních hádanek. Takže trojka, dvojka, trojka, check, ano, už to svítí, pak máme zase trojku, zase dvojku a jedničku, check. Dále následuje jednička, trojka, dvojka. A je to? Petře, nejsi ty profesionál a genius? Já si myslím, že jo. Máme studnu. Krásná studánka, pneumatiky, sračky. Toto je co jako, proč to máme vyvěšené, vole, tady na stěně. To je fakt všechno hodně podivné tady. Nic jsem nemalovala už několik měsíců, my jsme nějaká výtvarnice, jo, tak výtvarníci a tady tito umělci to většinou bývou trošku blázinci. Lednička zamrdaná od krve. Plesnivé žrádlo. No tak nevím, co bude mě dneska na večeru. Možná toho psa, co tady běhal před chvilkou. Dobré, světlo svítí, jdeme se podívat za naším fátrem. Jak to jede? Dobré, ještě to nezatuhlo. Tak se kúpej. Já už bych si radšel lehnout. Toto je co zase? Jo, tohle jsem malovala před několika lety. Dobře, letíte zkušenosti s malováním. A tady bychom potřebovali crowbar, aby jsme se podívali, co se skrývá za těmato dveřma. Ale to jsou asi ty dveře, které nikdy neotevřem. Táto?
leží, už je ležák. Máslový ležák. To jsme jinak měli v Americe, kámo, a to mě teda nechutnalo. Byla přeslazená sračka. Jako jeden, dva hlty stačili a čus. Ta věc z mého dreamu tady zase byla dneska. Se vrátila. Ale je to jenom dream, tati. Chce se s tebou sejít. To snad ne. Nemám zájem. Můj táta cítí bolest, když se snaží chodit. Mrzuté. Má tady vycházkovou hůl. Přišla nějaká další SMSka. Běž si dát sprchu. Dobře. Počujeme zvonit svou Nokiu. Ta nám říká, že si máme dát sprchu. Nevím, kdo nám dává tady tyhle pokyny. Každopádně asi ví o tom, že už jsem si týden neumýval svůj čuráček. Kde máme sprchydelo? Jo, tady bylo vlastně. Jdeme na to. Pěkně sprchydýlko. Co to? Co to? Jsem se pokakal? Co to je? O co se jedná? Co to tady za sklenářa se pokouší se sem? O, mě snad! Ty jsi ten, co píše ty SMSky na tu moju Nokiu? Hajzle! No, se blíží. Co teď jako? Není úniku. Není úniku. Vypadá trochu jak Mr. X z Resident Evil 2. Ale ten byl trošku možná nižší a tlustější. To je fakt divná hra. Skurveně podivná. A my vstáváme. Slyšel jsem křičet. Moji dcerunku. Ale nemůžu chodit, protože to bolí. Oj! Bolí to moc. Ty debile! Bolí to! Mě by ale hlavně zajímalo, kam se ztratil ten náš pes, co tady obsmrdal na začátku. Už tam budeme. Kurva! Těsně za rohem, dětku bláznivý. S bolavýma zádama. Nemůžu se hýbat, jsem paralyzován. Je to ještě tady až. A je to. Klečíme v krvi naší dcery. Nejspíše už mrtvé dcery. Moje rozhodnutí přineslo mé dceři jenom bolest. Nikdy jsem neměl uzavírat obchod s ďáblem, táta. Krátký, avšak zajímavý herní počin s pěkně nechutnou atmosférou. A jestli to bylo podle pravdy. Kdo ví? Každopádně to byl konec druhé hry a my se jdeme podívat na velké finále třetí Gamesky dnešního večera. Fajn, máme tady Gamesku Numa Dry, která nese název The Smiling Man, neboli usmívající se rypák, možná nějaký brácha, nebo podobný zastánce rodiny Slendermanů, kdo ví? Každopádně Smiling Man je tady a čumí na nás už hnedka z menu. Hra, ve které je úplně šílený muž, který vás sleduje a pronásleduje během dočasně klidné noci. Připraven uprchnout z tohoto děsivého nebezpečí? Mám ve zvyku nechávat všechno na noc. Go to the market! Tak to já taky většinou chodím nakupovat na benzinku až v noci, když je svatý pokoj, nikdo nikde. Každopádně tady hnedka vidíme nějakou věcičku. Dívá se na tebe celou dobu. I když spíš, furt celou dobu. Dobře, jak se díváš, jak se podívá, jak si honím pérko před spaním, mě to nezajímá.
jestli se u toho usmívá furt stejně, vole, tak prosím, jestli mu to tropí radost. Vypadá to, jak kdybychom byli na nějakých, na nějaké škole v přírodě, vole. Takové chajdalůbky tady. Já nemůžu jít k němu, ale. Ale podle mě to bude on. Má sušivý klobouk. Už tady postává. Luxusní káry. Mám rád tady tyto videogamesky. S tímhle nádechem. Pixelovitým. No ale kde je ten skurvený obchod, by mě zajímalo. Chci si koupit křupky. Křupky a dietní Coca-Colu bych prosil. Každopádně souhvězdí, tady zde vidíme nádherné. Souhvězdí raka, malá velká medvědice, malý velký vůz. Když to je vlastně to též, ne? Anglická telefonní budka, dobrý Budkinson. A tady už to vypadá na nějaký market. Tak jdeme tam, paní Markéto. Vy jste paní Markéta, prodáváte v tomhle marketě, co to máš s ksichtem? Plešoune! Jsem prvě myslel, že to je Slenderman, ale ne, nakonec tam má teda nějaké oči, ten kokot. Dobře, koupíme si tady, vole, čínskou polévku. A to je asi všechno. Debile. Dobře, zde máte platbu. A já se vydávám na plavbu zpátky k sobě domů, ty kokote! Jsem strašně unavený na to, aby jsem teďka utíkal. OK. Kámo, tak to mě vyrazilo dech málem. Počkej, ale to je zastejte, je jako víc? Nebo to není ten usměváček? Nebo ten u toho obchodu nebyl usměváček, byla to jenom sekuritka nějaká, co tam přeparkovává auta? Kdo ví, ví zmrdí. Každopádně já jsem na škole v přírodě a vracím se do své chatky, aby mě paní učitelka nevychytala. Jak kouřím pod oknama. Čau, čau, čau! Tady byl můj barák, pane Smilingmane. Tady ten to vypadá trošku odlišně, takže by. Ani hovno. Kurva, tak kde bydlím? Kde bydlím? Já se namydlím, já se zmydlím. Tady! Bude lepší, když nebudu chodit blízko k tomuto Madmanovi. Ale usmívá se, kámo. To je milej chlapík. Bydlím teda tady, pičo, nebo kde, jo? Další večer, další noc! Zase jdu do marketu, prostě tebe to nepřejde, ty debile! Že ne? No to tady tancuje. Jeden večer zažiješ takové psycho, teďka už stojí u tvého baráku, dívá se přes cestu, vole, jak si to štráduješ pro další čínskou polévku kuřecí, ty kokote. Kdybych jel aspoň autem, vole, tak OK. Co je, co je, co je? Se nemůžu jíbat! Nemůžu. Nemůžu se jíbat. Nejde to. Vidíš? Nejde! Pěkně našlapuješ. Jak nášlapná mina. Co po ně chceš, ty kokot? Můžu se už pohnout třeba? Co po ně chceš? Vypadáš jak vodník, no. Odproduciruj se zpátky, odkaz došel. Na zdraví. Ale už se teďka můžeme hýbat, jak potřebujeme, zleva doprava. Dobře sprintuješ, kamarád, jo, ty vole! Ty jsi byl na olympiádě! S Usainem, ne, ty šuline? Ale on za mnou, kurva! Půjdem do toho marketu, kámo. Ale rychle. Ne, pane prodavači! Komu teďka zaplatím?
A kurva. Jak bad ending, a co jsem měl dělat jiného? Co mě zbývalo? Co zbývalo mě jiné urobit? OK, bad ending mě úplně nevyhovoval, takže by jsem teďka zkusil zahrát nějaký načí konec. Nějaký načí koneček. Když prohledám tady toho prodavača, tak mě zabije, ale teďka jsme sebrali něco ze stolu, nevím, co to bylo. Ani nevím, co je! Úplně nevím, co to bylo, takže nevím, k čemu to použít, ale zkusíme teďka doběhnout zpátky do našeho baráku. Tyhle, to je strašná magořina. Běž, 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 běž! Dom, běž! Proč nejdeš dom? Jak to jsou mrtví? Jako nemám klíč od vlastního baráku. Jsme tady. Má to, co dělat s těma klíčema. Beru klíče. A interagovat. Nebudu interagovat s tou mrtvolou. Ta vždycky mě vede do záhuby, vole. Ale tady prostě nic jiného není. Jo? Jediné, ty klíče vezneš. A pak už interagovat jenom s mrtvolou. A je to. Vyřešeno. Good ending. Good ending. Ja, ja. Dankeschön. Dankeschön. Konečně, kurva. Reálně nejkratší hru jsem tady natáčel nejdelší dobu, ty vole, dneska. Smiling man pojebaný. Ten mě teda dobře dal zabrat. Ten mě vyrazil dech. Každopádně pro dnešní videjko je to všechno, dámy a pánové, doufám, že jste si ho užili, dejte nějakých, vole, 10 000 lajků, klidně dejte 10 000 lajků, 20, 30, je mě to jedno, já se za to zlobit nebudu, nějaký random komentář, nebo klidně i nějaký, co bude obsahovat vaše recenzi tohoto smrdutého videa, napište například, která z těchto tří her se vám líbila, nebo které jste se báli nejvíc. Já se s vámi loučím velice srdečně. Čusindo, hnusindo a uvidíme se u dalšího legračního videa s vaším oblíbeným internetovým bavičem a kokotem Petrem, youtuberem, Gamesem.